Příteli, je strašně pěkný, že mluvíte o charakteru a o podporování mladých umělců, když jste prostě vzali písničku Foxe Stevensona, nekoupili jste si u něj licenci, neoznačili jste ho tam vůbec nic, vůbec to tam akorát YouTube, protože to detekoval přes autorský systém. A napsali jste si k tomu věci, jako kdyby to vypadalo, že to je vaše. To, že si to vymástroval, zmixoval, aby tam přes tu písničku, přes refrén, repoval nebo co, tak to je sice pěkný, ale pořád si myslím, že většinu z té práce a důvodu, proč ten song je tak dobrý, udělal Fox. Já jediný, co jsem udělal, tak je to, že jsem svého oblíbeného interpreta upozornil na to, že váš song existuje. To, že on se pak rozhodl, že je trošičku blbý, když člověk, který ukradne jeho mix, má jenom třetinu míň zhlídnutí než on na tom originálu a že by to měl asi nějak řešit, to už moje chyba není. Navíc to není poprvé, co o tom věděl, už někdo přede mnou mu to posílal, takže doporučuji příště místo fakování a nadávání mě po tom, co si vezmete vyloženě song někoho jiného, namástrujete si tam přesto fakování a začnete to vydávat za svoje na YouTube, na Spotify, albo já nevím kde ještě. Zkuste dát podíl tomu člověku, který ten song udělal, koupit si jeho licenci a až potom dělat nějakou hudbu. Nebo aspoň hodit, že to je Fox Stevenson remix do názvu, což jste udělali potom, co se na tom poukázal, ale to už bylo trošičku po...